Opět po dalším čase mám u mikrofonu zastupitele Petra Kareše a zeptám se ho, co říkáš ekonomice města. No, já mám jednu zajímavou zprávu pro naše spoluobčany. Já jim řeknu v podstatě, kolik už si naspořili. Město má samozřejmě poměrně zajímavou strukturu příjmů, ale i výdajů, a jedním z nich jsou daňové příjmy. A daně se přepočítávají různými koeficienty, nebo některé daně, a ty, které zůstávají přímo našemu městu, a jejichž výši si i město určuje, je například daň z nemovitosti. Já a stejně taky všichni příbramáci, kteří něco vlastní, nějakou nemovitost, kteří si na ní vydělali, kteří rozšířili majetek, kteří podnikají, rozšířili svoje firmy, tak byli v nedávnu postaveni před holou uh, skutečnost, že v podstatě vládnoucí koalice TOP 09, ano, nevím jestli s podporou těch uh, dvou nebo několika zastupitelů, kteří je v takovýchto otázkách podporují, prosadili zvýšení daně z nemovitosti. My jsme měli daň z nemovitosti mírně pokřivenou a rozuměl jsem tomu dostat ji na standardní úroveň, přepočet podle koeficientů to, co je běžné v naší zemi, to, co je naprosto většině používáno i v jiných městech. Ne, tato koalice šla ještě dál a v podstatě daň z nemovitosti byla zvýšená v některých případech více než jednonásobně. Takže jsou to peníze, které skončí přímo v naší kase. Město mělo v minulosti příjmy, tuším kolem 16-17 milionů z této daně z nemovitosti, no a protože byla zvýšena v podstatě jednonásobně, jednou tolik, tak v tomto roce by to měly být příjmy dosahující 34 milionů. To navýšení je tedy přibližně 17 milionů, a do, na městský účet připlulo, teda z našich a vašich daní, vážení spoluobčané, asi 9 milionů. Takže firmy si samozřejmě to brutální skokové navýšení rozkládají na splátkové kalendáře, možná, že, že i někteří jedinci. Já prosím, možná, že tuto situaci komentuju trošku jaksi s nějakým komickým podtextem, ale je to prostě neskutečně špatná, špatný postup. Město nebylo v dobré situaci. Já vím, jak hospodařili minulé koalice, já jsem se pod jejich rozpočty nepodepisoval, já jsem, je, já jsem tam měl spoustu výhradů, hlasoval jsem pro ně, ale řešit nevyhovující ekonomiku z minulých let tím, že prostě peníze a poplatky zvýšené příjmy přenesu na Občany na podnikatele, to je prostě nehorázné. Já s tím nemohu souhlasit. Tady jsou situace, kdy firmy platily desítky, stovky tisíc a najednou mají platit jednou tolik. To je prostě nůž do zad, to je to je přímo jasná překážka v rozvoji, v rozvoji, podnikání. Takže takové ty letáky a vyjádření ve smyslu podporujeme podnikatele, drobné podnikatele a připravíme pracovní místa, no tak jestliže někdo místo 300 tisíc platí 600 tisíc za ně, místo 200 400, tak tyto prostředky mohl investovat do svého rozvoje nebo za ně někoho zaměstnat. Takže to je akce úplně, která jde proti našim spoluobčanům, která jde proti rozvoji města, proti podnikatelům. Petře, ty také kandiduješ do zastupitelstva Středočeského kraje. Co to očekáváš a co nabízí vaše strana? No, já nemám nějaké osobní očekávání, pouze kdybych já náhodou se do zastupitelstva dostal, tak je to prostě další starost, další práce. Já se i práci zastupitele snažím věnovat aktivně, zodpovědně, takže by to byla další práce, kterou bych musel do všeho skloubit. Ale nicméně, já jsem na kandidáce na 25. místě, na kandidáce stanu, starostů a nezávislých. My jsme pod jejich hlavičkou stavěli kandidátku do komunálních voleb, uspěli jsme, já nejsem členem stanu, jsem prostě příznivec. A po tom, když mě představitelé Starostu nezávislých oslovili, tak jsem řekl: Dobrý, budeme reprezentovat vaši značku. Jejich program si myslím, že, že je výborný. Stotožnil jsem se s ním samozřejmě, že si přidáme v případě, že stan bude v krajském zastupitelstvu naše příbramská témata a ty samozřejmě budu, budu podporovat. Petře, ty jsi vždycky se zajímal hodně o školství, tak co nabízíte v tom školství? No, obecně. Uh požadavek na celé hospodaření, na fungování kraje je zprůhlednit, zkvalitnit, přestat uh, živit s o obce, kteří jsou pod jednou barvou. Uh, školství samozřejmě je důležitou součástí programu stanu a kraj zřizuje přímo střední školy, takže uh, náš lídr, pan Rakušan, město naštívil, situaci zná, já jsem s ním hodně hovořil, takže střední školy potřebují samozřejmě, samozřejmě uh, Finanční prostředky, naše střední školy jsou v městských objektech, tato situace je pro školy nevýhodná, musí se narovnat. Diskuze, které kdysi například vedl hejtman rád o tom, že zruší jedno naše gymnázium nesmysl, tyto školy mají svoje místo. Takže je to bezprostřední starost o ekonomiku, fungování, podporu, dostatek prostředků pro střední školy a samozřejmě, kraj se uh, může s určitým způsobem podílet i na financování podporovat základní školy. Na kandidát se stanuje spousta starostů, kde jsou obce, a oni přesně vědí, jak stán může a kraj by mohl eventuálně základní školství podporovat. Takže uh, nebude to jenom když o školství, o středních školách, ale i o podpoře základních škol, kdy kraj prostě si vytvoří položku dotaci, podpora základním školám a na nějaké zajímavé projekty. Projekty, může tyto prostředky základním školám poskytovat. Já prostě tvrdím, že investice do školství, do vzdělání dětí je investice lepší než nová silnice. Prostě lidi dneska děti potom dospěláci povedou kvalitnější život, budou se o sebe zajímat, o společnost budou chtít něco vytvořit, chovat se k tomu světu kolem nich, myslím, myslím si, pozitivně. Druhá otázka, nebo část otázky, tuším kultura, eh, kraj má velké dotační tituly a je jenom o tom, aby město, divadlo, eh, městské instituce, eh, různé aktivity občanů se na kraj obraceli, aby žádali. No a, a prostě každý má právo přijít za zastupitelem svýbram a říct příteli, seš tam za nás, tady máme projekt, představ ho, eh, bojuj za nás. No. To je prostě hlavní to, co může každý nabídnout a to, co nabídnu já. Společný boj prostě za veškerá témata pro příbram, to by mělo být pro všechny kandidáty zcela zásadní. A ještě si dovolím... Já si dovolím i poděkování našemu, nebo ne našemu, ale krajskému hornickému muzeu, které je v našem městě. Pan ředitel Velfl, všichni zaměstnanci odvádí neskutečně dobrou práci. A když sem přivedou desetitisíce návštěvníků, a pak je B, to je město, které má nabídnout další možnosti nějakého kulturního vyžití, starat se o další památky, které eventuálně pod město patří. Takže podpora muzea, to si myslím, že je téma, kterému já bych se věnoval.